Strana 3, prázdný čtverec, cvičení 4. Přečteme zadání. Pokračuj v řadě a vymaluj. Na velkém pergamenu nám Matýsek ukazuje, jak pořád dokola pokračuje v řadě a opakuje ten samý vzor. Hm? Podíváme se, jak to Matýsek opravdu myslí a jak to dělá. Hlavně, jak to dělá. Pokračuj v řadě a vymaluj. Aha, teď to má takové světle, to asi přemýšlí, jak bude pokračovat v řadě. Rozmyslel si to a teď se rozhodl. Pokračuje dál. Dvě červené, jedna zelená. Dvě červené, jedna zelená. Dvě červené, jedna zelená a pořád dokola pokračuje v téhle té řadě, až se dostane na konec řádku. Mm -hmm. Tak my jdeme taky na to. Tak nejdříve si to rozmyslíme. Zelená, dvě červené, zelená, dvě červené, zelená, dvě červené, zelená. Takže teď by měly být dvě červené, potom zelená, dvě červené, zelená. Tak, už vím jak. Takže co si vemu teďka za pastelku? Červenou. A budu pokračovat v řadě. Dvě červené. A teď zelenou zelená a zase dvě červené, zelená. Pokračujte dál, vy to dovedete. Teď už jsme to pochopili, ale vysvětlíme si druhý řádek. Tady je to trošku jinak, takže nejdřív rozmyslet, jak to bude. Dvě zelené, ale pozor, ty nejsou vedle sebe, ty jsou nad sebou. Červená, Dvě zelené nad sebou, červená, dvě zelené nad sebou, červená, dvě zelené nad sebou, červená. Takže já jdu pokračovat v řadě. Dvě zelené nad sebou, červená. Tak už to mám rozmyšlené. Takže dvě zelené, ale nad sebou. Teďka červená a zase dvě zelené nad sebou a červená a pořád dokola až na konec řádku. Rozumíte? Tak pozor!